Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím. Dneska se mrknem na vybrnkávání a nějaký základní informace, jak s ním začít. Ukážem si nějaký úplně ty nejzákladnější paterny a dojdem třeba až k tomu, neřekl bych úplně k improvizaci, ale k tomu, že třeba tohleto vybrnkávání, ty paterny, které si dneska ukážem, můžete použít třeba i k nějaký vlastní tvorbě. Asi úplně nejpřirozenější je vybrnkávat prsty, kde vy vlastně můžete zjistit z učebnice nebo kdekoliv, v podstatě zjistíte tu samou informaci, a to je ta, že palec se stará o vrchní tři struny, jo? Takže šestou, pátou a čtvrtou. Takže mezi nima takhle pendluje, ukazováček, prostředníček a prsteníček se potom stará o třetí, druhou a první, což jsou v podstatě melodické struny, jo? Jsou takový, zahrajete na nich ty vyšší tóny, na nich se většinou tvoří melodie. Pak je tady varianta, kdy můžete použít trsátka, který se dá navlíknout na palec. To trsátko vypadá takhle, kdy vlastně já ho navlíknu na palec, potom mi tady čouhá kousek toho trsátka, jako bych vlastně držel normální klasický trsátko, ale já tohle to nemusím držet, protože ho navlíklí na tom palci a mám vlastně ukazováček volný. A potom to funguje úplně stejně. Je jenom potřeba si vlastně na to zvyknout, jo? Že zase nebrnkám tentokrát palcem, ale brnkám samostatně tím trsátkem. Takže to je taková varianta k tomu vybrnkávání prstama. Nic to ale nemění na tom, že vy můžete vybrnkávat i trsátkem. Pro mě je to složitější, já jsem zvyklý vybrnkávat prstama, popřípadě tím nasazovacím na palec trsátkem, ale nemění to nic na tom, že to jde. Začneme teda prvníma dvouma paternama, jsou to takový nejzákladnější, jeden je na tři doby, jeden je na čtyři doby. Já jsem teda zvolil tu variantu, že budu hrát jeden takt C-dur, jeden takt A-mol, pak jeden takt G-dur a čtvrtý, poslední takt v každý ukázce rozdělím na dva akordy, abyste viděli, že opravdu, když jsou potom dva akordy v taktu, tak vy potřebujete tenhle ten pattern nějakým způsobem rozdělit. Takže abyste to viděli, tak jsem tam zařadil i tuhle variantu. Takže ten první pattern bude znít. Kdy já hraju bas daného akordu, v případě C-dur je to pátá basová struna. A potom hraju tři struny najednou, první, druhou, třetí, jo, takhle dvakrát. Takže bas, abych dohrál tak, tak ještě jednou bas, tentokrát nehraju pátou basovou, ale čtvrtou basovou, jo. Když hrajete ty dva basy takhle za sebou, tak většinou se prostřídávají, takže tentokrát čtvrtou. Celý takt. Potom A-mol, G-dur, tady bude změna jenom v tom, že vlastně hraju šestou basovou a pátou vystřídám, nebo v tomhle případě můžu hrát i čtvrtou, je to na nás. Teď se mi rozdělí ten poslední takt, takže já hraju G-dur, pokračuju s ním, hraju šestou basovou. Teďka bych ho rozdělil, vlastně zahrál jsem jenom bas, tři prsty, jdu na C-dur, pátá basová, tři prsty. Takže tady to není nic extra složitýho. Abych řekl takový příklad, tak tenhle ten pattern můžete využít v písnice od Nedvědů, ty hrozně rádi vybrnkávají a je to písnička Valčíček. Teď bude podobný pattern, akorát že na čtyři doby já hraju. Jo, zase to bude C-dur, A-mol, G-dur, G, C. A já teďka hraju bas, zase tři struny společně, ale tentokrát jenom jednou. Zpátky bas, tři struny společně, zase jenom jednou. A pokračuju, abych dohrál takt. Ještě jednou, zase pátá basová, tři struny společně, čtvrtá basová, tři struny společně. Pokračuju akordem A-mol. G-dur. Poslední takt zase rozdělím G-dur, C-dur. No a tenhle ten rytmus, ne přímo tyhle ty akordy, ale tenhle ten pattern by se dal použít v písnice Sibylla od Tomáše Kluse. Teď si ukážeme další dva vybrnkávací patterny, tam už vybrnkávám trochu víc. Zase 6-8 takt,
dá se říct, že to je tak na tři doby, jo? Takže když tu bude zase písnička na tři doby, můžete tam tenhle ten pattern hrát. Zase akordy budou stejný. Takže já odehraju bas, pak hraju třetí strunu, druhou strunu, první strunu, druhou strunu, třetí strunu. Jo? Těmi prsty, myslím tím ukazováček, prostředníček, prsteníček, který náleží těm strunám, jo? Vždycky ukazováček hraje třetí, prostředníček, druhou, prsteníček, první. Potom, když se dostaneme s těma patternama někam dál, úplně k nějakým třeba těžším písničkám nebo k nějakým fingerstyle verzím, tak tyhle ty tři prsty já potom posunu třeba jakoby každý o strunu výš, jo? Že se používají, nemusí se vyloženě vždycky úplně za všech podmínek používat na tyhle ty tři struny. Posunou se třeba všechny tři takhle o strunu výš. To je jenom, abyste věděl, abyste nebyli překvapený, že někde narazíte na písničku, bude se to tam hrát takhle a budete si říkat, jo, ale on říkal, že tyhle ty prsty hrál jenom tuhle, zase budou výjimky. Takže já zahraju celou tu chord progression a bude to... Zase rozdělím ty dva akordy, abych to zahrál tak, že zahraju bas, třetí struna, druhá struna, vyměním na C-dur, bas, třetí struna, druhá struna. No a třeba tenhle ten pattern se dá využít v písničce Cesta od Krištofu společně s Klusem. Čtyřčtvrťová varianta tohohle patternu by zněla nějak takhle. Já odehraju bas, třetí struna, druhá struna, vracím se do třetí, první struna, třetí, druhá, třetí. Když odehraju celou zase tu chord progression, Amol, G-dur, teď zase ukážu ten takt, kdy rozdělím vlastně na dva akordy, takže šestá struna, třetí, druhá, třetí, C-dur, pátá struna, třetí, druhá, třetí. No, tenhle ten pattern by se dal využít v písničce Ptáčata zase od Nedvědů. Jak jsem říkal, ty patterny jde hrát i trsátkem, takže kdybych si vzal ten první pattern, tak bych ho hrál tímhletím způsobem. Tam vlastně v tom prvním a druhém patternu nejde úplně vybrnkávat jakoby všechny tři struny najednou s tím trsátkem, takže tam zahraju normálně úhoz dolů přes ty tři struny, jo? V tom druhém patternu by to bylo to stejný bas, úhoz dolů, bas, úhoz dolů, bas, úhoz dolů, bas, úhoz dolů. No a potom v tom třetím a čtvrtém patternu dá se vybrnkávat, jo, trsátkem. Je jenom potřeba si zapamatovat pattern těch úhozů, jo, kdy hrajete dolů tím trsátkem a kdy hrajete nahoru. Já bych doporučil zkusit to hrát tak, jak vám to vyhovuje, jo. Neřekl bych úplně, že existuje nějaký prostě ideální řešení, jo, každý to může dělat trošku jinak. Třeba si to napište, kdy hrajete dolů a kdy hrajete nahoru, ale hrajte to pořád stejně, abyste tu ruku nemátli. Takže já jsem vlastně odehrál dolů, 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 nahoru, nahoru, nahoru. To je třeba můj styl, jo? A tak dále, a tak dále. Pro mě osobně vybrnkávání trsátkem je těžší, takže já když to jde, tak se snažím vybrnkávat prstama. I když chápu, že když potom hrajete v hromadě lidí a nemáte to kombo, tak nejste slyšet, tudíž to lidi moc nezajímá, takže to trsátko je v tom případě určitě lepší. Těch patternů vybrnkávacích je samozřejmě víc, ale já bych teďka je neřešil, počkal bych si, až se naučím tyhle ty a potom třeba, když narazíte na nějaký tutoriál, ať už třeba na mém kanále nebo na jiným a bude tam ten pattern trochu jiný, tak pak bych se ho teprve učil. Vy už v podstatě budete mít ten základ z těchto naučených patternů. A potom je tady poslední věc,
Některý z vás třeba může zajímat, kde vy byste chtěli si tvořit vlastní písničku. Pokud neznám úplně hudební teorii, můžu použít naší pomůcku kvintový kruh, o kterém jsem vlastně mluvil v jednom z posledních videí. Vyrobil jsem vlastně i takovou klíčenku, kde ten kruh je vypálený, můžete to mít na klíčích, můžete to nosit, tím pádem mít všude sebou. A když už zrovna náhodou budete mít i kytaru, tak pravděpodobně budete mít i tuhletu pomůcku a můžete si vymýšlet. Taky bych doporučil mít sebou nějaký zápisník a tušku, abyste v podstatě si mohli napsat, nakreslit do zápisníku takty. Většina slok nebo refrénů v písničkách má těch taktů, jak říkám, většinou 8. Takže já bych začal tím, že bych si nakreslil těch 8 chlívečků, což by mě vlastně značilo buď to tu sloku nebo ten refrén. Vybral bych si podle toho kvintového okruhu ten základní akord, od kterého já bych chtěl začít, ve kterém se mě tónina, ve který se mě eventuálně dobře zpívá. Podle toho kvintového kruhu bych si odvodil ostatní akordy, který vlastně mi sedí do té akordové rodinky a doplnil bych je právě do těch taktů. A tady už to začíná být zajímavý, protože je to vlastně jenom na mě, jestli jeden akord budu hrát 4 takty za sebou, nebo jestli jeden akord budu hrát 2 takty, nebo budu měnit akord po taktu, po případě v jednom taktu budu hrát 2 akordy. Tohle už je na mě a je i na mě, jestli vlastně ta písnička, kterou já tvořím, bude na 3 nebo na 4 doby. Žádnýma jinýma ciframa bych se nezabýval, většina písniček prostě se dneska stejně tvoří na 4 doby, ani ne tak na 3 jako na 4. Vybral bych si jeden z těch vybrnkávacích patternů, dosadil bych je do taktu a takhle bych to podle těch akordů, jak jsem si je tam předtím dosadil, začal zkoušet hrát a v podstatě už mi vzniká nějaká píseň. Takže touhletou cestou to pro vás může být zase trošku zajímavější, s tím, že jakmile vlastně já si zvyknu vybrnkávat ty akordy, jak už jsem si tam i vypsal, můžu si pomalu s tím svým hraním broukat i nějakou melodii, než najdu takovou, která se mi tam líbí. No a tím pádem už budu mít tu písničku skoro kompletní, protože v tu chvíli budu mít melodii, v písnice hraju i basové struny, rozkládám nějaký akordy, už mi zbývá doplnit jenom nějaký text. Takže pokud máte nějaký sklony tvořit i něco svýho, tak tohle to může být cesta, kterou můžu doporučit. Tak a to je pro dnešek všechno, kdybyste chtěli vidět nějaký další informace, co se týká vybrnkávání, protože vlastně tohle je opravdu takovej základ, i když to nebude nic jednoduchýho, nějakou chvilku vám to dá, než se to naučíte, je to v podstatě základ, takže kdybyste chtěli, můžeme třeba vymyslet nějaký druhý díl, eventuálně pište do komentářů. Takže se mějte moc hezky, ahoj.